in my blood. And every breath in my lungs won't stop until I'm through now. Jmenuji se Vladimír, vítám u dalšího giga videa, jo. A pro další video dejte dalších 10 000 lajků, jo. Je tady další díl STUP a dneska si řekneme takový můj největší školní průser, který jsem kdy, ale kdy udělal, jo. Pamatuju si to ten den, pamatuju si ten den, si říkal, že je dneska něco špatně, že je tak něco špatně, že něco špatně, vidíš, sakra, musí. Jo, měl jsem dát na svoji intuici. Já si pamatuju, že jak jsem byl na základní škole, byl jsem takový tlustý a celkem otloukánek, jo? Byl jsem tlustý a koukali, že když jsem někde přišel, já hej hoši, tak bom bom bom! Jo, takže už ani hoši nebyli a všechen můj skill byl pryč. Ale pamatuju si jeden den, když jsme byli všichni na záchodě a všichni jsme byli parta. Pamatujete se, jak jste byli na základní škole a všichni jste byli takový jenom kámoši? Co se týká jakoby záchodu, vždycky když chlapi přišli na záchod, tak říkali, hej, what's up, co dneska něco na škole, co jste dělali ve škole? A on, hej, nic děpí, šílený se v prdeli. A já, ježišmarja, co ty budeš dělat, odejmím, asi se odstěhuji úplně do Kanady. A já, ježišmarja, když jsme paté třídě, a to neřeš. No dobře, nic se nedělo, no. A jak jsme tam tak seděli a chillovali, tak jsem si řekl, že mě nenapadá nic lepšího, než si sednout do umyvadla. Já, že bych si sedl do umyvadla, já, tloustíček, který by neměl sedět ani správně na židli. Jo, teď mi bude každý psát, ale Vláďo, ježišmarja, pojď se na sebe teď. Já vím, je to trochu, teď se mnou trochu z kopce, ale bude to zase zpátky, ale jak jsem byl v základní škole, byl jsem tloustíček, halleluja, baby. Jo, tak jestli to pamatuju. Jo, nic jiného, co nenapadlo, tak jsem si sedl takhle do toho umyvadla. Seděl jsem a všichni dobrý, všichni. Ať ho to udrželo, to tloutíčka, já. Jo, udrželo mě to, teď jsem šéf, jsem umyvadlový šéfíček. No a jak jsem tam tak seděl, tak no. Bam! Bam, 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 bam! Pane bože, pamatuju si, jak tam těšní tři kluci. Oh, mamka mě vidění z rodiny! A já, ježišmarja, to umyvadlo je úplně na zračky. A vedle toho hajzlu, a.k.a. vedle toho záchodu byla, myslím, že to byla, ta poradkyně, některá radí dětem, jak se nemáte chovat a když je nějaký průser, volá vašim rodičům, že jste prostě mentálové. Já tam byl celkem často, protože mě někdo furt obvinoval z toho, že jsem nějaký divnej a že si furt něco vymýšlím a že ty povídky, co jsem říkal veškeré, co se mi když tak děje, když jsem nešel do školy, že třeba nasněžilo tak moc, že nám to zasněžilo dveře, což byla sakra, vám nikdo nevěřil, takže jsem myslel, že jsem úplně magor, takže jsem nebál utéct. Ano, všichni jsme se zvalili z toho záchodu a utekli, že jsme do třídy a nikdo si nikoho nevšiml, jenom tam, že když jsme tam utíkali a hned jsme si jako lehli jakoby pod lavice. Nenapadlo nás nic lepšího, než utíct do třídy a lehnout si pod lavice. Jo, lehnout si pod lavice jako takhle prý. Ježišmarja, my jsme všichni v prdeli, nás tady podřežou. A já, ježišmarja, ty on, ježišmarja, a já, ježišmarja, a všichni, ježišmarja. Nenapadlo nás nic lepšího, než se říct, hej, podíváme se tam rychle. Rychle se tam podíváme a nikoho z toho obviníme, nějakého Pavla. Jo, jo, jelikož je nějaké divné, že zrovna s náma byl v ten moment na tom záchodu Pavel z ovedlejší třídy, tak to bylo celkem nenápadný, takže jsme přišli úplně k tomu záchodu najednou. Pane bože, tady někdo zničil umyvadlo, ježišmarja! A teď tam všichni přišel, ježišmarja, tady někdo zničil umyvadlo, co budem dělat? A já, ježišmarja, kdo to mohl být, to byl nějaký tloušťík v umyvadle? A všichni, jak to můžeš vidět, já to je jasný, kdo by to umyvadlo mohl, když tak zničit, jo? A všichni, no jo, to zní celkem dobře, a jo, tloušťíci, ať chcípnou, a oni, ty seš tloušťík, a já, jo, tloušťíci, ať žijou dál. No, tak jsme tam jako byl, a teď přišla ta poradkyně, ona, kdo to byl? Kdo to bylo, co tady nějací svědci? Viděli jste nějaký svědky? A já, ježišmarja, jo, to byl Pavel z nějakého horního patra. Rozbil to tady a utekl. A ona, ježišmarja, vyhlám celoškolní pátrání. Tak teď si pamatuju si ten den, kdy jsme seděli v lavice najednou. V rozhlase. Dobrý den, víte, že na druhém patře se stala taková menší nehoda, že nějaký Pavel rozmlu umyvadlo. Pro lepší vztahy celkově škole je dobré, kdyby se sám přihlásil a řekl, že to byl ty, jinak tvůj trest bude poloviční. A já, dobrý, svedli jsme to na něho, jo, jo. Takže jsem šel domů, všechno v pohodě, řekl jsem si, dobrý, Pavel je v píči, ale ten Pavel nikdo neví, který Pavel, tím pádem nikdo nebude odsouzen. Jo, a ti utlouštíci. No, mezi tím, jak jsem druhý den ráno šel do školy, jakoby nic, šel jsem se na to umyvadlo tam jak nebylo, nevím proč. Tak najednou přišla mezi, myslím, že na hodinu dějepisu, zrovna ta učitelka, které jsme říkali Květák, ano. Jo, poradkyně jsme říkali Květák, protože měla na hlavě kurňa Květák, že by s ním mohla kurňa nakrmit všechny bezdomovce a udělat z toho květákový salát a plus smažený květák, jo. No a jak jsme tam tak, jakoby tak jsem byl, tak najednou napřišla ťuk, ťuk, ťuk
a já a všichni a já no a já všichni takhle, tak to jsme tam seděli a najednou ona hej, kdo tady byl včera u toho umyvadla a já kdo včera řekl, že to byl ten Pavel a já o, můj božinku a ona, tak dobře, pojď se mnou a já, tam ti dva byli se mnou taky oni, kurva, nebyli a já, jo, byli jste tam se mnou, jo oni na tom záchodě byli se mnou, ona jo, tak byste byli na tom záchodě, ne, jako u toho záchodu jsme byli, jo, jak jsme to jako vyhlašovali jako kriminálka Miami, víte co, na držu mu hajzla já, ježiš, jmena na ty hajzla na strana já, ježiš, jady ty žádná hajzla ty kaci si palili mi nějaké na husa, jo, ježiš, je to nebrotý, ona, okamžitě se mnou do ty mojí učebny a dělejte. A jo, ježi, tak jo, tak jsme tam všichni jakoby nakráčeli, teď já úplně jsem řekl, no dobře. Když tak řeknu, že Pavel je tlouštík a že si do toho sedl, ne, já jsem byl ten tlouštík, který rozbil to umyvadlo, jo. No a mezi tím, jak jsme tam sedli, tak ona, byl tady ten Pavel a já, ježišmarja, ještě se ten Pavel přiznal, jo. A najednou tam přišel, tam ten týpek, který byl z toho umyvadla, jmenoval se Pavel a řekl, já to nebyl, já vím, že to byl ten tlouštík, vládě, on to celý sundal to došlo, mám to na sračí, to svojí kostou prdělí a já, já nejsem tloušťík a nemám tlustou prdel! A ona, takže kdo to byl a já? Byl to Pavel, utíkal z toho hajzlona, ale když Pavel byl u toho záchodu s váma a říkal, že to byl nějaký jiný Pavel a já. To byl určitě tenhle Pavel a tam ti ostatní dva kluci. Jo, byl to tloušťík a byl to i Pavel a já. Dva lidi si do toho umyvadla vlíst nemohli, ježišmarja, vy idioti. No a mezi tím, jak jsme byli menší, tak ta učitelka na nás udělá takový ten psychický nátlak, že pokud to neřekneme, tak tam zavolají policajty, jo? A já, to prdele. Ježišmarja, co budem dělat, pane bože, policajty kvůli toho umyvadla jsme v píči, kluci! Tak teď nás dala jako fuku bokem, aby jsme se jako určitě rozmysleli, že jo? A jenom takhle na nás koukala z těch, jakoby z těch dveří, já vám to ukážu takhle, jo? Já vás vidím, buzny. No, teď jsme tam říkali a já. Hele, tak řekneme, že jsme si do toho umyvadla sedli všichni. A oni, když to byl ty tlouštíku a já nejsem žádnej tlouštík, jestli to tak řekne, tak vás ta praska všechny. A oni, když ty jsi taková svině. A já, možná trošičku, jo. Protože v té době kurně bylo jako za umyvadlo dost peněz. Dneska bych si koupil klidně umývárku, ale co už. No a jak jsme tam tak jako byli, tak ona, dělejte, pojďte se přizabít, ježiši. No a trochu zase jí utvrnkl, ale byl jsem malý a tlouštíček. Já teda vlastně tlouštíček nebyl. No, tak by tam tak sedli a ona si nás brala jednoho po druhém. A nejhorší bylo, že jsem šel poslední. Pamatuju, tam šel ten Pavel první a najednou šel on. A já to, ten to posere, všichni, on to posere. Ty jenom slyšíte, tak kdo to byl za těma dveřma? Kdo to byl? A on, já to vezmeme od tlouštíček a já. A já, on to nebroskl na sebe, to je blbec. Ale já jsem neslyšel to tlouštíček, já jsem slyšel jako čičínek, nebo takhle. Jo. Tak jsem tam, takže tak, pak tam šli tam ostatní, to už tak jako neřval. Ale tak jako na ně hodná, že jo, protože uměli dobře chemii a mě ta chemie nikdy nešla, ty jedna svině. No a ty jako oni jako něco řekli, každý řekl něco, aby z toho nebyl, že u toho nebyl a že jako nikdo neví. No a pak si vzala mě a ona. Ty jsi to slyšel za těma dveřma, co jsi si povídali? A já, jo, Pavla jsem to viděl. Takže jste to byli vy. A já jsem to nebyl, takže to byl ten, s kým on říkal. A já, čičínek, a ona. A já, takže to byl s čičínkem, jo, čičínek, jo, byli to oni dva, ti dva to byli ona. Takže to jste rozbil to umyvadlo, já nejsem žádný tlouštík, abych rozbil umyvadlo, ona. Máme to na kamerách, a já. Ježišmarja, půjdu sedět. Samozřejmě v té době žádný kamery nebyly. Žádný kamery na záchodech by nebyly, jestli jo, tak všichni viděli ty malý hasičáky, to jsme každý měli a bylo by to fakt trapný a uchylný. A zažaloval by za to takový pedofily, jo. Jenomže mezi tím ona na mě zatlačila. Takže ty mi furt budeš hlát a jo, já nelžu, já se nejsem tloučíček, já proč bych tam se ona brý. No, takže jsi na kamerách, tím pádem budeš sedět a tvoji rodiče půjdou na sociálku a já. Pavel mě nanutil si do toho sednout a začal mě šikanovat kvůli toho, že jsem tloušťíček, takže jsem se do toho sedl a rozbil jsem to, abych mu dokázal, že jsem tloušťíček a ona. Já jsem věděl, že to byli vy dva, vy hajzlové mizerny, vy zrůdy dvě a já nejsem žádná zrůda, jsi tlustá zrůda, já nejsem žádná tlustá zrůda, ty jedna svině, ona, já ti dám svině, já to bylo jenom for. No, mezi těm přišel Pavel a ona, takže ty jsi prý donutil Vláďu, aby si do toho sedl on. Tak to teda kurva není pravda, jo? Jo, smějete mi za to, že jsem tloustíček, když se na mě podívejte, jsem tloustíček a puštíček. A ona, jo, za to, že jsem zvlášť, že je puštíček, budete to platit na půl a já, jo. Takže jako nějak se to ukecalo všechno, že jakože dobrý, dostali jsme dutky cidního učitele za to, že jsem mu rozbil umyvadlo a napsali to takhle. Váš syn si sedl na umyvadlo vyhecováním druhého spolužáka. Jo, zaplatíte 490 korun a já, ježiš, to je 4 miliony, rodiče přijdou na padrť, rodiče přijdou na buben, všechno, takže to nějak zaplatilo. Jenomže já jsem nevěděl,
to, že Pavel byl mistr světa, nebo spíš mistr České republiky v boxu. Takže jak jsem přišel druhý den do šatny, tak se jako oblíkám, jo, všechno vytečený, a on, já ti ukážu, kdo je tady prostě nějaký tlučíček, teď z tebe vyvládím to umyvadlo i ty peníze na to, a já, ježišmarja, a mezi tím, jaký já mám štěstí, tak tam přišla ta vychovatelka. Poradkyně Květa, tamhle přišla, takhle se zvěděla, jo. Slyším tady šikanu a já, ježišmarja, mě zase tě zvládějí, oni to umyvadlo, a ona, tak pojď ty nasranej hajzle, a on, ježišmarja, tlouštíčku, a já, a já na tej tlouštíček nejsem, chlapče. No, jako tam táhla, tak mu dala dokonce ředitelskou dutku za tu šikanu, kterou vůči mě měla, i žádná nebyla, takže jsme se z toho dostali, ale to umyvadlo jsme zaplatili, ale ve všech očích jsem byl ten umlácen, ale pája byl pěkně píči. Tím pádem se takhle vyřešila taková hloupá klukovina, takže jeden dotaz na to všechno je, jestli něco rozbijete, vždycky se to snažte hodit na druhé, ne na vás. Samozřejmě lež je blbost, jo. Takže doufám, že se vám toto video líbilo, se vám líbilo, dát like, odběr a tak dále. A poslední věc bych jsem vám chtěl k tomu říct, že když něco rozbijete, nechoďte k tomu a neříkejte, pane bože, kdo to byl, jo. Takže doufám, že se vám to video líbilo, takže zatím čau, Nikos, jo.